Ahoj. V tomto videu se koukneme na další z opravitelných atomizérů, a to taková chuťovčička Venus. Podíváme se, co je v té krabičce, jak se s tím zachází a jestli to kouří. Jdeme na to. Tato úhledná krabička v sobě skrývá Venuši. Nebo Venus. No, jdeme do ní. Takže, sundáme víčko. Anglický manuál. Dál již potřebovat nebudem. A co máme v samotné krabičce? V první řadě. Je to opravitelné zařízení, tudíž máme zde připravený dva setupy, spirálka knot plus i čípky, které budeme potřebovat na skřípnutí, které si ukážeme, až si Venuši rozebereme. Takže to je náhradní materiál. Dále samotné tělo atomizéru. Tento atomizér lze použít jak na kapání, tak s Ačkovým Téčkovým tankem. Zde mrkneme na něj potom. Takže si rozebereme vlastní tělo. Drip tip. Vrchní konus, který používáme na kapání. Všechno je z pěkného chromovaného materiálu. Super. Tady vidíme trn na tank. Knot, který trnem prochází. Přisávací dírky vzduchu. No, a jdeme dál. Tak. V tomto momentě jsme si oddělili část téčkovou. Vidíme uvnitř knot prostočený skrz trn a zde spirálka. Která je těmito dvěmi čípky nasazená, teda zajištěná tady v těchto trubičkách. Je to velice jednoduché, nic se nešroubuje, pouze zastrčí a v přiloženém balíčku máme ještě tyto čipky dva náhradní. Tato trubička nám zajišťuje přisávání vzduchu. Naprosto super přisávání vzduchu ze spoda pod spirálkou. To nejlepší, co může být. Nemusíme nikde hlídat žádného hulváta. Zkrátka tady nám to saje ze spoda. Tady máme dírku na přisávání vzduchu, tudíž vzduch tady skrz závit. Takže takto vypadá základna tohoto atomizéru. My si našroubujeme tuto vrchní část. Tak. My dotáhneme, všude jsou silikonové kroužky jako těsnění. Ještě si vyndáme tady tuto téčkovou záležitost na druhou modifikaci. Takže konus, téčkový tank, tady před použitím nutné vymáčknout
vymáčknout ten otřepek. Tak, ten se vlastně propíchne trnem. Ale je lepší, aby nám tam nikde nepřekážel. O, dobrý, necháme to. Silikonová zátka, takže žádný problém s protýkáním. Takže plnění standardně tak, jako je u T-čka zvykem. Naplnit buď lahvičkou takto s otevřeným víčkem, či injekční stříkačkou skrz tento otvor. Pak to tedy vypadá tak, že tento konus máme našroubovaný zde a zde na trn narazíme T-čko a je připraveno. Je to hezký, malý, když už mluvíme malý, mrkneme. S T-čkovým tankem dejme tomu 71 mm. Tuto záležitost sundáme. Jo, vyndáme tank. Odšroubujeme konus tankový. Našroubujeme konus na klasický 510-kový drip tip. Šup. A teď máme rozměry jaké? Ha, skoro stejný. 70 mm. Průměr. Super. 14. Klasická klíromizerový rozměr. Tak, to máme 14. Ještě mrkneme na odpor namotané spirály. Takže. Měřák nám ukazuje nějakých 2,7 ohmů. Odečteme šňůry. Takže 2,4 ohmů skutečný odpor spirálky. Standard. No a krabička nám obsahuje ještě jednu záležitost, což je tato krytka, která nám slouží jako krytka závitu na baterku EGO. Takže takto. Takto. No. A je to nádhera. Máme z toho krásné cigárko. Téčkové nástavce. Krabička, náhradní spirálky, manuál. Toť Venuše, Venuše je připravená. Těšil jsem se na ní, hlavně na to kapání. V první řadě jsem si otevřel až na spirálku, mírně navlhčil knoty, spirálku, trošku propálil. No a teď už můžu jenom z vrchu v klídku si kápnout tady nějakých 10 kapiček. Klidně to zvládne, tam se to vejde. No a
Zkusíme ji potáhnout. Nejdřív ještě mrknu 2,2 ohmu. Nám to tady ukazuje. Takže pohoda. Co to udělá? Překvapuje mě chladný dým. Ta dílka opravdu je od té spirálky je hodně znát. Kouří to, má to chuť, ale dým je skutečně chladnější. Co dodat? Tohle se mi moc líbí. Ten přísun vzduchu pod spirálkou, tou trubičkou je úžasný. Takže žádný hlídání, opravdu žádného hulváta. A opravdu tady to jede. Kdo to má rád horký, tomu to třeba možná trošku bude vadit, tak by musel zvolit nějaký jiný způsob. Ale takhle to jinak jde moc pěkně. No, my si to překopeme ještě. Na ten tank. Takže nasadíme kužel. Pro tank. Tady mám naplněný. Nasadíme. No. A máme téčko. Záměrně jsem měl naplněno v tanku Virginii a zde jsem si kapal RI4. Jasně cítím Virginii, takže i za tu chvilku, co jsem pouze nasadil tank a hned začal vapovat, tak tam ta Virginie byla. Takže změna úplně pohodová. No, i s tím téčkem je to zdárně použitelný. Tohle z toho je Venus, špičkové, precizní, technicky provedený. Dá se to kouřit i na ego baterce, vzhledem k krytu na závit. Příjemně to vypadá, vřele doporučuji. Budu se s váma těšit u dalšího videa. Mějte se pěkně. Ahoj.